Dobrá zpráva. Chodník v nebezpečném úseku na okraji Frenštátu pod Radhoštěm by se mohl začít stavět ještě letos. Po řešení dopravní situace od Sibérie směrem k Rožnovu pod Radhoštěm volají obyvatelé okolních domů už 30 let. Vše ale bude záležet na přidělení státních dotací. Je to prostě ubohé, že město o tahleté situaci ví už 30 let a prostě pořád se to jenom přehazuje z šuflíku do šuflíku, jo, a už to nebere konce. Iniciátorkou toho všeho jsem vlastně byla já, když se mi narodil syn v roce 88. Lidé bydlící v okolí nebezpečného úseku silnice se spojili, pravidelně navštěvují i zasedání městského zastupitelstva a dožadují se pomoci města. Vypadá to úplně katastrofálně, před možná 2 lety mi tam málem přijalo dceru. A od té doby se vlastně nestalo vůbec nic. Jak tady paní už říkala, 30 let o to bojujeme. Já tady s paní Vašutovou jsme se do toho obuli znovu asi před možná 5-6 lety. Slyšíme neustále pořád to samé dokola. Buď nejsou peníze, nebo nejsou podpisy, nebo prostě něco není. Tak jsme s paní Vašutovou oběhli všechny občany, kteří mají nějaké pozemky. Všechny souhlasy jsme získali, všechno jsme udělali. Dobrou zprávu má teď pro všechny vedení radnice. K Ježíškovi jsme dostali dárek projekt, který byl předán na stavební úřad. Stavební úřad ho teď jenom musí projít, prokontrolovat, ještě z životního prostředí bude koordinační stanovisko a v podstatě tahle ta projektová část už je v podstatě na 99,9 hotová, včetně vyjádření vlastníků pozemků, včetně jejich smluvních vztahů. Takže už je potom jenom jedna věc, kdy bude vyhlášena dotace, aby jsme se k ní dostali. Bez finanční podpory státu město do budování chodníků jít nechce. Protože bez té dotace je ten podíl tak velký, že dneska už máme tolik splátek na následující 4 roky, že si nemůžeme dovolit bez dotace do takovéto akce jít. Bude tedy záležet na tom, zda a kdy stát přidělí dotaci. S budováním chodníků od Sibérie by se mohlo začít ještě letos, nejpozději v příštím roce. Rozpočet na celou akci předpokládá z náklady až 12 milionů korun. We'll be right back.